Mám dole pod spody, tam sa počkáme. Na Slovensku aj na Morave v Čechách je veľmi veľa podzemí, ale toto je zaujímavé tým, že sa veľmi úzko spája s menom grofky Alžbety Bátory. Nachádzame sa totiž v zadnej časti bývalej záhrady na Daždijovcov. A toto sú zachované pivnice z obdobia, kedy tu v Čachticiach na Daždijovci bývali. Prosím, nie! Je studený zimní večer a já vstupuju do čachtického podzemí. V tuhle chvíli vůbec netuším, co je na mě uvnitř políčeno. Miroslav Bitorovský mě sem pozval večer prý kvůli tomu, že právě večer je tu nejlepší atmosféra. Vůbec mi proto nedochází, proč se přesvědčuje, že mám zapnutou kameru. Vy teda můžete natáčet, ano? No. Lebo chcem len to, že máte to zapnuté, keby náhodou, ano, že sa tu něco děje, tak abyste mohli točit případně. Až teď zpětně mi přijde legrační moje bezelstnost, se kterou si nabíhám na připravené vidle. A co by se tady mohlo dít, jako, teda? No tak predovšetkým, jako jsme se snažili s Křištofem, Křištof má určité také ty metody. My samozřejmě takisto tu, okrem toho čistenia, se snažíme prísť na podstatu věci různými formami. No tak právě proto by trvá připravený, lebo nevíme, že čo se může udělat. Miroslav ovšem velmi dobře ví, co se bude dít. Nic neřekne a namísto toho jen přikládá další polínka. Já v sobě ještě pořád nezapřu reportéra. Kolik z těch chodeb se už podařilo vykopat? Toto bylo v minulosti většinou tak průběžně pozasypávané súťou zo starých domov. Dostu vynášali odpadky a je vykopaných 150 metrov krát 2, keď ideme naspäť, takže 300 metrová prehliadka. Jenže to už se dostáváme do další části podzemí. Nastraženou návnadu spolkne jako první můj kolega. No a legendy hovoria, že ľudia tu mnohokrát počujú plač dievčat, že sa z týchto chodieb niesol plač dievčat, toto tí ľudia aj písali. V tuhle chvíli to všechno mám za dobře schovaný reproduktor. To se tu občas stává. To tu máme jako v podstatě, proto i když robíme brigády, jsme tu radšej viacerí, protože vtedy se ten efekt ztrácá. Ale každopádně já se tu po návštěvě odcov duchov dost často bojím, tak vás nechám jíst prvý. Lišák dohraje svou roli až do konce. Mí dva kolegové se drží úctivě zpátky. Jeden z nich dokonce ví proč. S nezamženou kamerou se tak dostávám do centra dění. Bože můj! Kde jsem to? Že toto má strašné město? Že už jsem mají naozaj v hrobe? Otec ma poslal do služby, v hrobke, aby ma slušným mravom naučila. Zatím jsem skončila tu! Trochu drsného divadla běhá mráz po zádech.
O to víc, že se tu vlastně děje jenom to, co se přesně v těchto místech mělo dít před 400 lety. Bátoriová tu v Čachticiach děvčata väznila, mučila a v určitých obdobích aj pochovávala právě v podzemí, které patrilo ku kaštielu, ale bylo mierne bokom pod takzvanou bývalou Prešovňou. A to jsou právě místa, na kterých se nacházíme. Čachtické podzemí je v tuto chvíli odkryté jen z malé části. Některé dosud neobjevené chodby mohou obsahovat důkazy o dávných zločinech, anebo dokonce daleko víc. Stále se hledá záhadně ztracený hraběnčin hrob. Pokud se tu nenajde, je na stole ještě děsivější varianta. A sice, že Bátoriová byla součástí vraždícího spiknutí a podařilo se jí utéct. Některé okolnosti tomu nasvědčují.